Několik tisíc fanoušků přišlo na náměstí ve východočeském Letohradu oslavit návrat biatlonisty Ondřeje Moravce, který na zimní olympiádě v Soči vybojoval pro české barvy 2 stříbrné a 1 bronzovou medaili. Takže jsem hrozně rád, že sem přišlo tolik lidí a moc bych jim chtěl za to poděkovat. Moc si toho vážím a doufám, že se tady takhle bude moc scházet třeba i častěji. No. Místní jsou opravdu hrdí, že právě 29-letý Ondřej Moravec je z jejich města. Začalo to sledovat určitě daleko víc lidí. Měl jsem vzkazy napsaný před barákem, na zemi, po zdech, na dveřích. Takže lidi to určitě začali daleko víc sledovat. Paráda, fandili jsme. Pořád Ondru máme rádi. Díky, Ondra, děkujem! Hlasy děti skandujem! Letohrad je kolébka mladých biatlonistů se špičkovým sportovním zázemím a děti tenhle sport opravdu baví. Že lyžuju a... Dole vás vaše polo doprava, vytvořme špalír tam. Střílim, tak to je to nejlepší. Tak, super. Tom, že zkusme, se prostě zjíš a máte, můžeš vyhrát vždycky medaile. Pro Ondru Moravce sezona úspěchů rozhodně nekončí. Před sebou má ještě 3 světové poháry. Pro Českou televizi Pavel Vrba, Letohrad.